Hele, poslouchejte, dneska se zima, co? To mi pojde, mrzne celý zaryt. No ale, trenérovi tomu je hej, on tam skáče u lejny, ten se zahřeje. Jdeme zpátky, pojď, vrať se, pojď! Tak já si skočím do toho fančupu něco koupit, ne? Co myslím, Martin? Tak mám tady čepice, podprdeláky a jednu deku, no. Ne, už si můžete jít sednout, tady pánu, bude vám tady pěkný teplo. Pojď pánu, jestli něco přines.